Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a dneska tady mám teda takový balíček, protože já vím, že vy máte rádi hauly a máte rádi takový jako možná i rozbalovací videa, by se dalo říct. A já tady mám teda balíček z Cherry Culture, který mi přišel před pár dny. A já jsem ho nechtěla otevřít a bohužel Míra mi ho ráno načnu, takže už je takhle načnutý, ale ještě jsem do toho nekoukala. Takže teďko samozřejmě nebude úplně pro mě překvápko, co v tom balíčku je, protože jsem si to pochopitelně objednala. Ale objednala jsem si teda hlavně NYX, který já teda Cherry Culture kupuju. Já jsem hrozně chtěla zkusit butter glossy a butter lipstick, ale bohužel teda, když jsem byla na chodově v Douglasu, kde teda, nebo Douglas se to prej říká, tak tam teda měli úplný houby, takže jsem se rozhodla se to objednat přes internet a bylo to pro mě hrozný mučení, proto já tohle video natáčím možná tak 14 dní předtím, než bude online, protože už tak jsem čekala, než to budu moc všechno rozbalit, takže já jdu rychle na to, protože už jsem na to strašně jako natěšená. A takže takhle to vypadá teda vevnitř, ten balíček, je to taková nějaká, úplně teda, ale je to zajímavý, nějaká taková spousta papíru, ale zase je dobrý, že papír je recyklovatelný a spálí se, jo. Takže takhle já to tady Ježiš, toho je, tak to je teda síla. No tak to je síla. Tak a teďko už jsem se dostala k tomu všemu, co jsem si objednala. To vám teda ukážu, takhle to vypadá. Já si to tady vysypu asi na postel. A toho papíru je teda asi kilometr v tom, jo. To teda je fakt šílený, to vy ani vůbec nevidíte, ale prostě takhle šílený množství jako papíru. Tak a já jdu na to. Tak úplně první věc, kterou tady mám, tak je nějaký Cherry Culture Lip Balm Raspberry. A já už jsem jeden tenhle měla a byl super. Strašně krásně voněl, a takže, no i tenhle ten voní. Ježiši, nádherně. No super, tak to jsem docela ráda, to se bude hodit do kabelky, to je dáreček. A teď co jsem si objednala já? Já asi začnu těma butter lipstickama. Já jsem si objednala 3 butter lipsticky. A objednala jsem si butter lipstick v odstínu Cotton Candy, což je takováhle krásná, jakoby meruňková barvička. A no tak to je nádhera. Já mám NYX rtěnky hrozně ráda, i když je pravda, že mi připadá, že tyhle ty světlý oni moc neumějí. Tak já nevím takhle, jestli to uvidíte, ale je teda nádherně krémová ta rtěnka. Na první prostě pokus, nebo na první natření, nádherně krémová, taková balzámovitá. A vůbec na to, že to je jenom asi takový balzámek barevný, tak to není špatně pigmentovaný. Je to fakt hezký, i na to, že to je světlý. Tak, potom tady mám odstín Razo Fiesta, což je taková fuchsiová, nádherná. A oni mají docela i pěkný obaly, ty rtěnky, bych řekla. Teda nevím, jestli se vám to bude líbit. To vypadá teda takhle. A to je nádherná taková fuchsiovo-fialová barva. Tu dám hned teda vedle. To vypadá takhle. No a potom tady mám, úplně samozřejmě to jsem nemohla vynechat fialovou. To je teda fialová v odstínu Hank. A ta vypadá teda takhle a je to úplně prostě božská temná fialová. A já myslím, že ono, jak jsou to butter lipsticky, že to nebude tak temný, asi nárte. No není to tak temný, ale je to nádherná barva taky teda. Koukněte se na to. Já nevím, jestli vám to takhle ukážu víc zblízka, abyste to viděli. Nádherný barvy, tak jsem nadšen. Jsem nadšená, uvidíme, co tam bude dále. Jo, potom jsem si objednala 2 butter glossy, který teda vypadají takhle. Já jsem o těch butter glossech slyšela, viděla hrozně prostě moc recenzí, takže jsem na to byla strašně zvědavá. A já teda mám odstín Eclair, je to tak? A to je taková krásná nude růžová barva, která teda je úplně boží, no to já asi vám to ukážu na nějakým zvětšeném závěru potom. A vypadá to, ale počkejte, já si to aspoň musím vyzkoušet, no a je to krásně i pigmentovaný, je to fakt hezky pigmentovaný a vypadá to, že to ani nebude moc lepit, což teda jako na tu pigmentaci a na tu výdrž nějakou, kterou by to mělo mít velkou, je zajímavý, uvidíme. A potom tady mám odstín Meringue, což je taková nádherná, jakoby růžovo-fialová, taková hodně studená růžová. A tak tam má taky, ale taková Barbie, tam má ale taky krásnou barvu, tak jsem nadšená. Vidíte, jakou radost dokáže udělat kosmetika. Já jsem asi fakt blázen, ale úplně to prostě miluju. No a co tady mám dalšího? Na to možná budu potřebovat nůžky, koukám. Mám tady NYX Baked Blush, takovouhle tu tvářenku jejich. A já jsem si ji objednala v odstínu, počkejte,
Já to sundám z toho balení. Full on Fame. A je to teda, no, tak na první pohled to balení je hezký, ale je to normálně plastový, má to takovouhle krásnou mašličku, to se mi teda jako líbí. Když to otevřu, což mi teda úplně moc nejde, tak je to taková nádherná růžová lesklá barva, mně to připadá spíš jako možná v zimě, ale jinak to vypadá spíš jako rozjasňovač. Tak ta pigmentace, ale jo, jako, není to zlý na to, že to je zapečený produkt, sice trošičku je potřeba to navrstvit, ale ta barva je boží. No ta barva je krásná prostě. Já nevím, jestli to vidíte, je to taková lesklá, studená, růžová, taková prostě fakt a úplně mi půjde božsky, si myslím. Takže to jsem taky zatím spokojená. Já samozřejmě vám potom ukážu nějakou recenzi, jo. A tak, potom tady mám další a to je Invictible Fullest Coverage Foundation. A tohle je v odstínu porcelán, to znamená úplně to nejsvětlejším, co tam myslím měli. Já občas, když mám problémy s pletí, třeba před menstruací nebo tak potřebuju nějaký make-up, který by hodně kryl, tak jsem chtěla tohleto zkusit. Takže jsem na to teďko zvědavá, jaký bude ten odstín. A ten odstín nevypadá vůbec špatně. Nevím teda, počkejte, já jsem toho tady opatlala a ono to... Jo, už to jde sundat. Tak, nevypadá to vůbec špatně a je to jo, a to kryje docela dobře teda, nevím, jestli to vidíte, ono teďko na mě to je možná trochu světlejší, ale to krytí teda vypadá, že bude fakt jako blázen velký. Akorát teda si nejsem jistá, aby to potom nedělalo nějakou masku, no uvidíme, až to vyzkoušíme, ale zatím to vypadá velice příjemně. Co jsem si objednala, co úplně zbožňuju, a to už je moje asi druhý nebo třetí balení. To je NYX HD Concealer, ten korektor. A ten ale já jsem si tady chytře přinesla nůžtičky, protože jsem si myslela, že to bude nějak zabalný, že se do toho nebudu moc dostat. A ten já jsem si teda objednala v odstínu asi taky porcelán. Do toho se to nedá dostat. Už je to venku konečně. Takže to je taky odstín porcelán. Tyhle ty korektory jsou super. To je takovýhle korektor normálně s tyčinkou. Já už fakt jsem ho měla 2x nebo 3x. A on bezvadně kraje, takovej tekutější a je fakt super příjemný, neslivá se nějak do vrásek, takže ten já mám moc ráda. Tak to jsem si objednala další balení, protože už jsem dopotřebovala. A pak jsem si objednala 2 jumbo tušky, a to sice tmavě modrou a tmavě zelenou. Tmavě modrou jsem si objednala Jumbo Eye Pencil od NYXu v odstínu Cobalt. A to je taková tmavě modrá, teď si teda čárnu. Tak ale ta pigmentace se mi nezdála tak úplně extra. Je to teda krásná barva, ale čekala jsem, že bude tmavší. A teď jsem přijela teda víckrát a je to spíš takový normálně modrý a se šimerem, no nevím, tak to mě nenadchlo. A pak tady mám od Jordany 12 Hour Made to Stay Eye Pencil, nebo Eyeshadow Pencil. A to je teda tuška, která je zase zavařená tady v tom igelitu. Ježišimarja, já vím, že to je super, že to zavařuju, že se do toho nemůže nikdo jiný dostat. Jenomže se do toho nemůžu dostat ani já, když si to potom koupím. Konečně, konečně. A tohle je odstín teda Endless Emerald. A je to teda taková tmavě zelená, tak já se zase čárnu... No, ale tak to je boží. Tak to je super, koukněte se na ní, tak to jednou přejedu. To mi hrozně připomíná tušky Milány a já mám takový pocit, že jsme se o tom už bavili na blogu, že totiž Milány a Jordana jsou jako jedna firma. Takže je dost pravděpodobný, že to bude stejný jako ty Shadow Eyes od Milány a zatím to tak vypadá a teda boží, jako boží ta barva. No a potom poslední úplně věc a to je tuška Narty od NYXu v odstínu Purple Rain. A ta je teda fialová. Já jsem totiž postrádala nějakou úplně fialovou tušku Narty. A já mám tušky Narty od NYXu strašně ráda. Tadyhle ji vidíte. A vypadá teda úplně nádherně, prostě tady k těm tmavým fialovým rtěňkám jsem neměla nic. Měla jsem teda jednu od Flormaru, ale to byla až taková, nebyla úplně tak fialová, jak jsem chtěla. Takže tohle teda je super a ty mám hrozně ráda, tyhle tušky. No tak jo, tak já doufám, že se vám rozbalovací video líbilo. Dejte mi vědět, jestli něco z toho vás zaujalo a jestli byste chtěli vidět nějakou podrobnější recenzi. Mějte se krásně a já vám přeju taky nějakou radost rozbalování. Ahoj!